Dobrý večer, dámy a pánové, dneska je 5. srpna 2023. Asi jste si všimli, že Ulhana, Prima, CNN News zveřejnila informace o tom, že Smetana je násilník pro ruský a bůh ví co. Je to moc pěkné, protože vlastně znamená to jedno. Jsou v koncích, už mě potřebují dehonestovat. Díky těm lžím Víta Rakušana, díky lžím pana Zdechovského, který mám pocit, že šel dneska kolem tady a pokřikoval na mě něco, a ne, není to nic, co bych mohl teďka zveřejnit, domnívám se, že to byl on, tak vlastně tito lidé a Prima CNN News, díky tomu, že lže, falešně podporují takové gaunery, jako je Pavel Novotný, jako je Tereza Hofová, jako jsou členové Illumicet, jako je Forum 24, jako je Jenny Novak. A tihleti lidé vytváří tady dojem, že něco je špatně. Tito lidé vám lžou neustále. Ten incident, který tady byl, říkejte si, co chcete, říká to jenom pár idiotů, kteří jsou placení za to, a nebo prostě se bojí, že opravdu tady ta pětikolka skončí, protože jsou přisátí na dotace a bůh ví na co. Zveřejnil jsem ve veřejném zájmu dvě videa. Ten jeden člověk, který tady vyrážel, ten bral telefon někomu a prostě trefil i ženský, tak ten večer byl opilý. Dneska tu byl znova, říká a tvrdí, že pracuje do 9 a že tu bude jezdit každý večer o 9:30. Takže milá policie, ten člověk sem přijede opětovně zítra, můžete ho vidět, můžete mu dát fouknout, jestli přijede opilý nebo ne. Tvrdí o nás, že jsme sekta. Není to pravda. Naopak sekta je Vít Rakušan, Zdechovský, europoslanec, a ministr spravedlnosti Blažek. Tito tři jsou uvedeni vlastně někde, tuším, na Prima CNN News. Prima CNN News lže. Nikoho jsem nemlátil. Definice mlácení je, že bych jim musel mlátit pěstma. Já zveřejním i fotky toho mého obličeje, abyste viděli, co všechno jsem musel od Terezy Hofové, ulhané Terezy Hofové, snést, přesto aniž bych ji vrazil. A málo kdo z těch frajerů, kteří tady chodí a vyhrožujou a uráží a zprostě nadávají i ženám, by vydržel to, co jsem musel já vydržet od Terezy Hofové. Tato slečna už tu byla několikrát, je to profesionální lhářka, provokatérka. A já se asi snad domnívám, že pracuje pro policii, protože místo toho, aby Vít Rakušan konal, a to taky věc, o které chci mluvit, trestní oznámení na Víta Rakušana. Vy, kteří to nevíte, je to už třetí z mé strany. A zdravím tímto Víta Rakušana, jo? Ty vaše křivárny, které provádíte, už neznají hranic. Mám tady papír, já vám zkusím ukázat. Byl jsem na malé straně, slečna Hofová, nebo paní Hofová tam ještě nebyla. Tady je číslo jednací, je to prostě možná naopak, protože to je zrcadlově. Když si to zastavíte, tak se dozvíte více. Slečna Hofová půjde k výslechu nebo podání vysvětlení až pondělí, chudinka, takže já jsem tady uvedl a budu citovat přesně, abyste věděli, co jsem uvedl. Je tu přesný popis toho, co se dělo. Je tam video, co se dělo, zbytek si nechávám k tomu soudu na Pavla Novotného. To, že se děje, to se děje i na televizi Prima, je jenom důkaz toho, že oni se bojí. Novotný ví, že to přehnal, Illumicet ví, že to přehnali, Hofová ví, že to přehnala. Už se melou i mezi sebou. A tady píšu, dále bych rád podal trestní oznámení za stalking a poškozování dobrého jména na tyto lidi. Víta Rakušana za nečinnost a ochranu Pavla Novotného, kdy jeho excesy přikrývá tím, že si hraje na livekaře. Viděli jste to někde v nějaké zemi, že by ministr vnitra seděl na zadním sedadle v autě a sděloval společnosti v tak těžké době, kdy společnost podala několik trestních oznámení na tady toho šmejda Novotného, který má na svědomí i Ivetu Bartošovou z velké části, protože ten člověk neumí makat. On radši bude lhát, provádět stalking, taky za to má podmínku a ještě je v podmínce, takže já doufám, pane Rakušane, že si toho pána konečně podáme. Celá Česká republika na to čeká.
Tak, kdy jeho excesy přikrývá tím, že si hraje na lajfkaře Pavla Novotného, to je další člověk, starostu Řepory, který je v podmínce, Terezu Hofovou, další přítomné členy Ilumiketi, kteří jsou na videu, Jenny Novak, Forum 24, je blízká panu Miroslavu Kalouskovi. Teď mi někdo volá, to se mi to nehodí. A další lidi z Forum 24, kteří o mě šíří lži. Dále na pana Tomáše Rimpela a Jiřího Cihláře, oba jsou na Facebooku, ti pánové ví, kteří to jsou, lžou. Je tam více věcí. Já si nedělám iluze, že by česká policie pod vedením Víta Rakušana něco vyšetřila. A opravdu ta dehonestace, která je jenom důkaz toho, že to děláme dobře. Ve vyšším zájmu, což umožňuje zákon, budou zveřejněni všichni. Všichni, kteří tady budou chodit, kteří budou prudit. Vyhledáváte vy nás. A spustili jste ještě jednu věc, milí pane Rakušane, a CNN Prima News. A vy všichni, jako Forum 24, Jenny Novák, Tereza Hofova. Vy provádíte stalking v rámci jisté skupiny, protože se bojíte o ty svoje pozice. A někteří se bojíte o to, že jste prováděli právě ten stalking, tak budete hrát tu hru s nima, ale rozjeli jste tady falešné sebevědomí takových psychopatů, kteří sem chodí mlátit ženské. Takže ne, že smetana mlátí ženské, jak říká Prima CNN News. Já očekávám od Primy CNN News omluvu zítra ve vysílání, a nebo prostor, aby mi dala. A důkazy můžu doložit, že to je jinak. Lžete. Nakopáváte těma lžima vlastně ty psychopaty, kteří sem chodí a kteří si dovolují, mají falešné sebevědomí. A ten pán, jeden z těch dvou videí, které jsem zveřejnil, tam dokonce přiznává, mám pocit, že ukradl více peněz než Vít Rakušan. Takže to je pro policii České republiky to video. Jo? Já jsem reportér. Píšete to o mně, píšete lži, že jsem dezinformátor, že jsem proruský, můžete mi ukázat, prosím vás, nějaké úřady, které by byly z Moskvy nebo tak dále? Jak si to můžete dovolit, tohleto? Díky za velkou podporu. Opravdu tohle má vedlejší efekt, ta podpora je neuvěřitelně velká. CNN Prima, nebo Prima CNN News dokonce ani nedala diskuzi. Oni se bojí vašich názorů, dámy a pánové, proč by to tam dostali pěkně na frak. Díky za tu podporu, a je vidět, že i Ilumiket skupina se pere mezi sebou, protože Tereza Hofová to tam pěkně dostává na frak za to, jak se chová. A tuším, že to je od paní Mercury nebo slečny Mercury profil, jo? Lžete o Ondrovi Thorovi. Česká televize záměrně zamlčuje informace o Ondru Thorovi. Lžete o tom, co se tady děje. Neříkáte lidem pravdu, a proto ti lidé jsou nakopnutí teďka. A kdyby to bylo o tom, že mohou vzít kámen a hodit ho po nás, tak přesně to je to, co vy potřebujete. Ukamenovat nás vlastně vlastníma lidma. A je tu ještě jedna další věc, o které mluvil Ondra. Chceš to říct ty, Ondro? Falešné profily? Ahoj. Ahoj, zdravím vás. Zhruba před 15 minutama vznikla stránka Ivan Smetana je lhář, nebo tak nějak, a má 1200 přátel v celkovém kontextu a 207 se mnou společných. 207 se mnou společných za 15 minut. Já mám 3400 přátel a někdo vytvořil 207 profilů mých přátel proto, aby se mu tak tvářilo. To znamená, že máme tady velký problém na Facebooku. Nikdo vytváří falešné profily ve velkém množství s různými profilovými fotkami vašich přátel a rovnou se vám tam přidávají. To znamená, dejte si pozor na svoje přátelé na Facebooku, koho tam máte, kdo je Ilumiket, kdo má na profilovce osvětu ohledně křídění, papír, plast, jasně, určitě to všichni znáte, žlutá, modrá, všechno to můžete hodit do koše.
Dejte si na to pozor. Díky, Ondro, a vážený pane Rakušané, jak to, že se najednou bere takové velké množství falešných profilů? A to vy byste chtěli ještě korespondenční volby? To si děláte z lidí v České republice legraci, ne? Takže kam chcete zajít? Moc dobře víte, že Smetana se s karavanem odsud nehne. Odjede odsud v době, kdy bude potřebovat odjet on sám. Mluvím teďka o sobě, takže kdy budu chtít já sám? Ne, že mi tady budou nějací ožralové, ochmelkové, opilci, kteří sem přijedou autem, vyzývat k tomu, abych někam odjel, nazývat nás sektou. Ti, kteří sem chodí a mlátí ženské. Vy jste to celé otočili, vy jste to zase uspěchali jako s tím covidem, protože vám už teče do bod. Vy jste udělali velkou chybu. A to je to, že jste mě dneska dehonestovali na Prima CNN News. Učiním všechno proto, aby se Prima musela omluvit. Pokud se neomluví, český národ uvidí, jaký to jsou gauneři. A já doufám, že tam je aspoň jeden člověk, který si českých lidí váží. Pokud ne, bude to konec televize Prima. Ne, že by s náma prohrála nějaký spor, ale ti lidi, kteří od vás odejdou, už se k vám nikdy nevrátí. Takže já vyzývám televizi Prima, aby přijela zítra a dala prostor lidem, kteří tady jsou, a nešířila o nich informace, které jsou na zakázku. Mě by strašně moc zajímalo, kdo tady ten článek napsal. A vy jste to jenom šoupli prostě k sobě. Takhle to funguje, dámy a pánové. Takhle to funguje. Na to, že večerní vysílání je celkem hodně lidí v živáku, lidi, prosím vás, šířte to dál. A pokud říkám, ještě Ondra bude mluvit, tak pojď. Šiřte informaci, že v tomhletom státě není něco v pořádku. Já se o to snažím. 81. den. 81. den tady čekám na debisy. Bez povšimnutí médií, kteří přede mnou utíkají. Je potřeba poukázat na souvislosti v naší zemi, které nejsou v pořádku. Já k tomu jenom dodám, že žijeme v digitálním světě. To znamená, že každý, kdo tu byl natočený, přesný čas, přesné datum, obličeje, SPZ, značky. A to proto, že to je ve veřejném zájmu. Tady nikdo nebude mlátit ženské u úřadu vlády a nikdo nebude šířit o mně, že já mlátím ženské, když to není pravda. Takže, milí Víte Rakušané, po třetí vás vyzývám, abyste odstoupil i s panem Blaškem, který přikryl všechny ty soudce, na které byly podány trestní oznámení, který přikryl všechny ty všivárny, když šlo o odškodnění. Vy tady likvidujete lidi v České republice. A zároveň, dámy a pánové, byly tu dvě trestní oznámení, které jsem podal v roce 2022 na Víta Rakušana. Proto byla u Smetany, nebo za Smetanou v tom Lískovci, ta NCOZ, tak zakuklená v době, kdy už nebyl potřeba prostě jako nějak ochraňovat covid a tak dál. Nemuseli mít respirátory, nemuseli mít roušky, nemuseli mít kapuce. Ti gauneři tam chodili 3 hodiny kolem baráku, ukazovali se sousedům s páskou na ruce, aby sousedé nabili dojmu, že oni jsou policie a nemají do ničeho zasahovat. Potom se mě snažili hodit do auta a unést. Omluvil se mi ředitel Mazánek z NCOZ po 14 dnech, ale ten nejhorší dopad, který to má, gaunere, Rakušané, je ten, že to složilo moji mámu. A to vám v životě neodpustím. To je něco, to je ten důvod, proč to dělá Smetana zdarma. To je ten důvod, proč to dělám zdarma. Protože tohle to vám neodpustím. Mohla tady být ještě minimálně 2 roky, kdybyste ji nešikanovali tady těma informacema z mainstreamu a z těch debilních beden, které máte pod kontrolou. Kdybyste nezneužili Českou poštu pro to, abyste mohli zrušit transparentní účet spolku KTV Life přes komerční banku. A kdybyste nezneužili státní zástupce, magistra Valička, já ho zdravím, který to všechno přikryl pod koberec. Ostrava je prohnila. Tato republika nemá šanci, dokud nebude fungovat justice. Dneska jsme se o tom bavili se skupinou, která sem přišla opětovně provokovat, a ti pánové tvrdili, že sem přišli potkali náhodně.
Mám screeny toho, kdy se domlouvali, aby na druhý den se potkali v danou hodinu a čas. A máme zdokumentováno na kameře, jak se tady slízali jak vosy. Až byli všichni, přišli. Přišli provokovat způsobem, že jsem gauner, který mlátí ženský a mám se jim postavit. Mám daleko jiný a vyšší cíl. A tuhle tu provokaci, jako já, oni si myslí, že v 52 letech tady mám jitrnici na čele a nechám se vyprovokovat v téhle kravině. Takže vás vyzývám, odstupte, Rakušan, Zdechovský, Blažek, tady Ondra čeká na odstoupení vlády. Vlády? Vláda, která není schopná zajistit vitální funkce státu, musí být odvolána. Této zemi už vůbec nic nefunguje. Byl jsem na petičním výboru, byl jsem v senátu, opravdu jsem toho viděl už dost a my toho máme dost. Všichni. A ještě vyzývám ty psychopaty, kteří nabili dojmu, že jsme tady nějaký gauner, nebo že tady dějí nějaké nepravosti. Pořádně se podívejte na ty dvě videa. A jestli sem budete chodit, zveřejníme všechno. I kdybych byl mrtvý. Živého mě odsud nedostanete, to si pamatujte. A pokud mě chcete zabít, máte jedinečnou šanci. S posvěcením Víta Rakušana. Vsadím se, že na to je objednávka. Domnívám se, že to tak je. Protože když dokáže přikryt prasárny řeporyjského prasete, takovou přezdívku ten pán dostal, já to jenom konstatuju, dokáže přikryt cokoliv. Mějte se hezky a kdybychom se neviděli, dámy a pánové, tak mě uvidíte z předtočených videí. A věřte, že prokážu všechno, co říkám. Můj táta mě učil, pokud říkáš chlapče pravdu, nemusíš křičet, nemusíš nikoho překřikovat, nemusíš nikoho urážet, nemusíš nikoho označit způsobem, jako ti pánové tady, jejíž videa dvě jsem zveřejnil. Nemusíš urážet ženy, ale pokud se někdo nechová jako žena, pokud někdo je zkorumpovaný a dělá ty věci, které dělá, tak si musí nést následky. Je tady 11 milionů lidí, dejme tomu, jo, v České republice. 80% nesouhlasí s touhle vládou. Ukázal jsem vám toho moc, ukázal jsem vám v živém vysílání realitu České republiky. A vy budete neustále přemýšlet, kde sehnat druhou, třetí, čtvrtou práci, abyste utáhli všechno, co si tady ta pakáž vymyslí. Tak se nad tím zamyslete. A to, co dělám teďka a co dělá Ondra, tak to děláme pro vás, děláme to pro vaše rodiny a pro vaše děti. Vy to možná jednou pochopíte, i vy hlupáci, kteří tady chodíte vyhrožovat a mlátit ženský. Možná to jednou pochopíte. Takže jsme připraveni, tak jako vy, a budeme čekat, co budete chtít ukázat této české společnosti. Máme tady obsazených několik ulic. Ti lidi nejsou vidět. Jsou v pohotovosti a pokud budete dělat neplechu, prostě pokud někdo bude házet nějaký láhve po někom nebo něco, tak se vsadím, že budete občansky zadrženi a budete natočeni. Zároveň naše republika porušuje 6 mezinárodních smluv a přeji hezký večer. A dobrý... Promiň, Ondřej Thor. A Ivan Smetana. Mějte se krásně, dámy a pánové. A i přesto, že se tady objevují lidé a psychopati a hlupáci, kteří se nechali nakopnout falešnými informacemi od mainstreamu, od Víta Rakušana, od pana Zdechovského, dívejte, jak já ho oslovuju, pan Zdechovský stále, ano, tak i vám, i přesto, jací jste, přeji hezký zbytek večera. Mějte se krásně. Ahoj, 81. den od úřadu vlády. Ahoj. A uvidíme se zítra.